zvážil jsem 39 kg, má tady ta hlávka, tady tahle první měla 1,4, tahle 0,8, tady 3,9. A kolik teda určíš soli a kmínu z tohohle výpočtu? Kolik kilo zelí, tolik deka soli. Já jsem navážel na 25 kg a teďka bude už 16,5 kg víc nakonec. Důležité, aby součtu to hrálo. Takže se dá trochu dopředu, potom ono se to všechno pro... Kázenice, já to si dělal sám. To bylo od semínek. Úplně od malinkýho semínka. A rovnou semínka na zahradu, nebo si to dělal někde? Rovnou na zahradu. Musí být ta půda hodně prohnojená. Zabijáte. Dáváš tam kvín? Mhm, dávám. Že jsi si trochu naspal kvínu, jo? Kvín. Teď to tam natloučím trošku, jsem to namačkal mírně. To proto, aby tam nebyl ten vzduch se musí vytěsnit. Je to úplně stejný princip, jako když zemědělci dělají senáž, tak potom jezdí potom po té trávě velkým těžkým strojem, aby vymačkali ten vzduch a pak to přikryjou iglitovou plachtu. Všechno zatěží. To můžeš už všechno vzít. Se to prostě. Je to nějaký čistý kuchyňský hadr nebo něco takového, čím kterým to přikryješ, hleď. Mm-hmm. Já to budu dělat, tohle, a ty si jo, nahradí ten hadr. Tohle to šťouchám. Tak já ti to ještě budu šťouchat a ty ten hadr přikryješ. Já teď mi chci chvilku přemýšlet, kde nějaký teďka se ženu. Já to si tam šťouchám ještě. Se úplný závěr, tak můžeš to tam položit. Tak. A na tohle to přijde dřevěná deska ve tvaru sudu. Ne, to kusy latě, latě, které se to tvarují, ale jednotlivý latě. Tak, přesně tak. Myslím to samý, akorát říkám něco jiného. Pěkně těsnit. Krajiny. Tak, nemusí to tam zbýt, když tam trochu kouká. Teď je, ten je ručník jako byl dost velký, takže nemělo smysl ho jako nějak jako zkracovat. Tak a teďka v podstatě potřebujeme takovýhle prkínko, pak dva kratší a přes to napříč a na to se zatíží. No, tak jdeme dělat prkínko. Jsou prkínka na zatížení zelí sudu a je dobrý je vždycky umejt. Nyní tam strkám ty prkna, které to zelí zatíží. A
Tento proces kvašení trvá 6 týdnů. Měla by být taková nějaká pokojová teplota 20 stupňů. A jednou týdně se zelí čistí. To znamená, že se jindají prkna a seškrabává se z hladiny takový povlak. Vyzbírá se, ano. Vyzbírá se, ano, ano. A samozřejmě se musí vyprat i, ne v mejdlem, ale vyprat pod proudem a vymáchat ten ručník. Tak. Zátěž je tam. Jako zátěž jsem použil tenhle ten 5-litrový, něco přes 5 kilo vážící demižon se zrním, v tom se dá taky zrní skladovat. Nicméně chtělo by to v budoucnosti něco těžšího, ale teď to bude takhle. Tenhle ten způsob kvašení zelí dělají v Chorvatsku, prostě děláme ho všichni Slovani. Děláme ho všichni Slovani. Někdo tam přidává ještě cibuli nebo jablíčka, dokonce někdy trochu zrní kukuřičního, ale tak podle chutě.